Básničky pro vaše obrázky od Petra Soukupa je knížka, které se říká autorská. Petr Soukup ji napsal, vydal a... A teď se měla říci, že ji také ilustroval, ale to bych vás zmátla. Stačí, když si znovu zopakujete její název. Básničky pro vaše obrázky. Listuji knížkou a vybírám, kterou básničku Petra Soukupa bych vám přečetla, ale je to těžký výběr. Jsou totiž bezvadné všechny a docela dobře si umím představit, jaké obrázky bych sama k těm básničkám přidala. Tak třeba. Potápím se v moři, ploutve mám i brýle. Třeba brzy zamávám malé mořské výle. Nebo do cukrárny vešel zajíc, chtěl by sůl a jeden krajíc. To jsou teda ale zmatky, vždyť tu mají jenom sladký. A na závěr, na obloze padá hvězda, kam pak asi spadne, někam blízko nás snad ne. Petr Soukup, básničky pro vaše obrázky.